6 večera, kdy budou se představovat maturanti ze třídy 4A. Vidím maminku, kterou jsem tady učil, fuj, to jsem starý. Ježišmarja. Když si vzpomenu na začátek třídy 4A, tak nastoupila, tak jak tady říkalo 8AV, že se nic nezměnilo, ve složení 24 žáků. Během těch 4 let bylo taková migrace, ale vydržáli a je jich teď 21. Myslím si, že to je dostatečně velké číslo, které stojí za to, abyste jim provolali a zatleskali. Sláva! Vydrželi! No a jejich manažer, který tedy 4 roky je kormidloval, jejich třídní, pan Čermák, on si myslím taky zaslouží uznání. Děvčata, věnujte se mu trošku, on je tady chudák sám. On neví, co s volným časem, je nervózní, musíte se mu chvíli věnovat večer. Takže dosti slov a třída 4A. New kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She makes you take your clothes off and go dancing in the rain. She makes you live her crazy life. She'll take away your pain. Let her pull you to your brain. Outside, inside out, tiene la vida loca. She puts and pull you down. But it's out there, red, but she's the color of mocha. She will wear you out. Tiene la vida loca. This is Africa. This time for Africa. I know where I
kamarádi, dámy a pánové. Chtěli jsme vám říci, jak jsme vděční. My jsme však zvolili jinou cestu. My vám řekneme něco o srdce. Zlobíme se na vás. Velmi se na vás na všechny zlobíme, protože jste nás celé ty 4 roky trápili. Tlačili jste do nás nesmyslné poučky. Nakládali jste nám na bedra spoustu úkolů a přemrštěných požadavků, ze kterých se nám podlamovaly kolena. Zlobíme se, že kvůli vám jsme nevyspalem žourali do popsaných sešitů a kdybychom měli splnit vše, co se po nás žádalo, potřebovali bychom 9 dní v týdnu a 30 hodin denně. Zlobíme se, že po tom všem teoretickém učení nás chcete předhodit vlkům do reálného života. Jen tak, s holýma rukama. A jsme naštvaní, že nás nutíte samostatně přemýšlet. Vlastně vůbec myslet. Protože jestli to nevíte, tak to vážně bolí. Zároveň bychom se vám chtěli omluvit. Vaše úporná snaha přišla vniveč. Bránili jsme se zuby nehty, aby se nikomu nepodařilo do našich vědomostí přinést něco nového. Nedej Bože, abychom si z vašich hodin něco pamatovali. Omlouváme se, že jsme vytrhali vaše nervy z kořenů, zmačkali je a hodili do kouta. Apelace z vaší strany na naši morálku a píly byla zbytečná. Dokonce ani donucovací prostředky a hrozby v podobě nedostatečných nezafungovaly. Omlouváme se za naši snahu a nechtivost poznávat vše, co momentálně sedělo na stromě za okny naší třídy. Také za bojkot veškerých pokusů o disciplínu. Přesto všechno nás velmi mrzí, že toto budeme opouštět. Někteří teď a jiný později, ale nakonec snad úplně všichni. Bude se nám stýskat po žabomyších válkách s kantory a také po snahách našeho spolužáka zkrátit čekání na přestávku větami. A co si o tom myslíte vy? Snad na nás budete vzpomínat tak hezky, jako my na vás. Na závěr vám tedy děkujeme za trpělivost, laskavost a starostlivost, se kterou jste trpěli všechny naše vrtochy a přesto všechno jste nás provedli 4 krásnými roky hořkosladkého studentského života. Každý školní den nám dáváte sílu a inspiraci do našeho budoucího života. Snad nikoho z vás nesklameme. Pojďte si s námi užít tento výjimečný večer. Šerpování Míša Štegnerová, Jan Kalas a Edita Ducháčková. Míša, třídní sportovkyně a mravokárce naší třídy. Honza Kalas, vynikající matematik, nad jeho vzorci zůstává i učitelům hlava stát. Edita, kdyby zrušili Fialovou, bude chodit nahá. Jsou Adéla Ficnarová, Michal Modrlák a Vendula Haraštová. Adéla Ficnarová, vynikající volejbalistka, bez níž bychom při nástupu dělali kolo Kolomlínský. Michal Modrlák už 4 roky štve učitele dějepisu tím, že ví víc než oni. A jeho legendární věta "Vytýkám vám vámi vytýkanou výtku". Vendula Haraštová, byla studentka, bez jejich sešitů by se většina třídy tak daleko nedostala. Zuzana Šrajbrová, Petr Pariásek a Eliška Kolaříková. Zuzana Šrajbrová, navenek kliďas, uvnitř ďábel. Petr
Padiase. To je prostě mistr kombinatoriky. Eliška Kolaříková. Jejím módním doplňkem poslední doby byly berle. Moc děkuji. Další trojicí o šerpování jsou Tereza Winklerová, Tomáš Brychta, Josefína Habermann. Tereza Winklerová. Lucie Kulová, naše paní budoucí psycholožka. Don't understand. Simple sound. Four letters. Martin Zemánek, již se chystá na svoji budoucí kariéru pedagoga, proslul větou: paní kolegyně bude kazeťáček. Jako další přistoupí Verča Chládková a Vašek Volmut. Verča Chládková, naše krásná blondýnka, která nevynechá žádnou akci. Poťukáte, jste tady říkali, že máte rádi. No, my vás máme taky rádi a jsme rádi, že vás máme rádi a že vy máte rádi nás. Tak, obejděte se všichni a to, co jste slyšeli v proslovu dvojice, která se naposledy šerpovala, tak bylo hodně prognóz. Doufám, že ty vaše špatné prognózy se nevyplní a že skutečně všichni zvládnou všechno a odejdou na poprvé. A proto ještě, kdo jste vydržel, tak jim zatleskejte a provolejte hurá! Přání některých z vás.